Pěkné pozdravení, děti. Dobrý den, ahoj. Ty dnešní zpívánky nebudou o ničem jiném, než o tom, co se stalo, když byla ta velká bouřka. A krupobytí a lijavec. A uhodilo. Uhodilo do toho velkého dubu zrovna vedle naší chalupy. A spadla pec. Znáte to. A jestli pak víte, z čeho taková pec vlastně je? No přece z kachlů. A ty dlouho vydrží teplo. A kdo to uměl postavit ze všech nejlépe, tomu se kdysi říkalo pecař, později kamnář a dnes se o teplo stará topenář. A čím je starší, tím to lépe umí, to mi věřte. A tak, když se stane to, co nám, spadne pec, zavoláme někoho, kdo se v tom vyzná. Pěkně vás vítám, sousedé. Jen si považte, spadla nám pec. Poslušte si. Placky, co nám zbyly. Máme sice zaděláno na nové, ale to víte, není pec. Spadla. Jen se neostýchejte a berte si. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Pec nám spadla, kdo nám placky upeče? Naše máma není doma, těsto z hrnce uteče. Co na plat? Pec bude stavět mladý Jíra, tedy mladý pecař, protože starý pecař Václav odešel kamsi pro žlutku, červenku, no zkrátka pro mazanici, jak se tehdy kamnářské hlíně říkalo. Tak hochu Jíro, pusť se do práce. Tak takhle by to nešlo. Chce to někoho, kdo to opravdu umí. Zkrátka, kdo se v tom vyzná. A mistr Václav nejde a nejde. Co kdybychom ho zkusili přivolat? Jak? No přece písničkou. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Pec nám spadla, kdo nám placky upeče? Naše máma není doma, těsto z hrnce uteče. A pusťte se do práce. Podařilo se, ale nebýt mistra Václava, nevím. Viď, hochu? No, tak. A teď se do toho pustíme všichni společně. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Pec nám spadla, kdo nám placky upeče? Naše máma není doma, těsto z hrnce uteče. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Pec nám spadla, kdo nám placky upeče? Naše máma není doma, těsto z hrnce uteče. A já se vás, teď děti, zeptám. Poslouchali jste pozorně? Ano! A dívali jste se pečlivě? Ano! Výborně, můžeme se rozloučit. A kdyby náhodou byla opět ta velká bouřka? A krupobytí? A lijavec. A kdyby uhodilo do toho velkého dubu zrovna vedle naší chalupy, tak už si příště budeme vědět rady. Naschledanou! Ahoj!